Zdravím tady Trout, vítám vás u 17. dílu kampaně za Zinčova hlavního šprýmaře, kde jsme minule rozjeli trošku více akcí, respektive snažíme se dostat do Ultuanu s naší hlavní armádou, ulovit si tady vílu, která pořád někde mízne. No a taky jsme začali řešit Tomb Kings, protože není dobré, že kluci jsou tady takhle tak rozlezlí, jejich města vůbec skoro nic neprodukujou. Takže my potřebujeme se tam nacpat, pár měst zlikvidovat a bude zase klid. Do toho, tak jsme si našli hromadu spojenců. Teda, některé jsme k tomu tak trošku dokopali, ale na to se historie neptá. Převrátíme tak. Až teď jsem si všiml, že tady máme očička. To bude znamenat, kolik máme odemknutých plánů na velký plán. OK, pěkný detail. Všiml jsem si toho až po, já nevím, 16 hodinách hraní a 110 tazích, není špatné. Silvány, nechci válčit s klanem Mangrun, zapomeň na to. No, my jsme sice kamarádi, což je super skvělé a úžasné, ale s klanem Angrund, co je tohle? To vůbec, jako, nehrozí. Tak, stáhli jsme se, což nás jako netrapí, obřad probuzení vykonán, tlakua. Divoký hon. Divoký hon. Zničení frakce, kulče, díře, valová kovadlina, no pěkně. Tak, tady toto prosím, tohle. A potřebuju se tady šířit z valové kovadliny? Nepotřebuju se šířit. Rozhodné vítězství v kampani. Zajistíš si moc nad světem. Ovládni aspoň 3 z následujících sídel. Buď přímým vlastnictvím, vazalství anebo vojenské spojenectví. To je nějak moc nič nebo... Následující frakce. OK, to musíme jít prostudovat. A my jsme dokonce splnili krátké vítězství. tady. Dlouhé vítězství. Odemkni a vyhraj 5 bitev velkolepého plánu, to máme v plánu. Rozhodné. Charles a tak dále, tady tohle musíme zlikvidovat. Rozhodné vítězství. Tohle je nové, ne? No nic, uvidíme, jak se to tady vyvrbí. Každopádně, tohle dorazíme. No, ten už teďko, ten už jako chlapče, co? Už mě jako nechceš tady, co? Fungovat. Tak, zlikvidovat. Magické rezervy. Dohled v kampani, jo. No a teďko jako máme pár možností. Teďko máme pár možností. Já jí můžu jít sejmout další město, ale teoreticky se na to vykašlu, protože vypadá to, že krysáci to tady nějak jako začínají likvidovat. Takže já se utáborím s dovolením. A mrkneme se, jak tady můžeme... Jo. Takže propustíme tohle, propustíme... Mám já už bísta? Nechceš mi říct, že já ještě nemám bísta, protože jsem to tady někde nevylepšil. No jasně, nevylepšil. 10 litrů? To teď na to nemáme, bohužel.
Teď na to nemám, ale já to tady předělám, moment. Tak, kolik máme přes globální? 5. Tebe si nechám, teoreticky bychom chtěl možná ještě jednoho. To tady pospojujem. Tak, jak já to vymyslím? Určitě chci dvoje rytíře, ti jsou fajn. Nechám si flamery, protože proč ne? Letajícího previta mám jenom jednoho, nevím, nechci tady... Nechci jednoho tebe? Může bejt. Může bejt. A teď bychom chtěli šampiony. Tak. Může bejt dva. Já tady potom ještě udělám nejspíš další dva. Kdy propustíme toto. Jo, asi jo. Pomalu, ale jistě to prostě předěláme tu armádu. Sice ještě nemůžeme beasty, ale a tyhle ty srandy. Ty jsi teďko tady, co to je takové jako nepříjemné docela. Protože jsi mimo. Tady máme další armádu, která... Kvůrně, co to zase je? Která nám to tady připlachtí. Na to máme... Dobré teleport. Tak, už jsme to skočili. A teď jenom potřebuju... tady tohle vylepšit a dostat nějaké prachy tady. Hele, armada. Ta armada je relativně OK. To bychom mohli rozsekat. Dáme si bitvu proti Tomb Kings, taková trošku malá změna. No a teď, hele, teď máme trošku problém, jo, protože... My máme strašnou spoustu věcí, tebe tady Arderský les. Tebe tady, tady ještě potřebujeme, ale nechceme to vylepšovat. Tak, tady. Palác s vodopádem. Palác s vodopádem, to vypadá, že už jako nikde se šířit nemůže ten kult, takže tohle můžeme rozbít. Avelorn, to je zde. Tady se samozřejmě chceme šířit, jako tady ještě máme kde, takže tady to vylepšíme. Brána grifů. A to stojí 2,5, na to nemáme. Tady. Kariador. Vaulova kovarlina. Kariador, to je tady. Tady už to zase máme ze vším. Takže tohle si to můžeme zrušit. Tohle si to můžeme zrušit, protože tady už zase Kariador už nesousedí s ničím, kdyby jsme neměli ty. No i když tady ještě, ale ono se to rozšíří postupně. Tak, super. Takže tady Brana Grifu, Kariador, Lesík. Tady zase. Chalonský les, to je tady. A zase už nemáme kde se tady rozšiřovat. Proč? To znamená, tohle můžeme rozbít. Pohraničí, to jsme vyřešili. Tady už zase taky všude jsou. Jo. Tady zase všude všichni jsou, takže pokud bychom se nemohli dostat sem, ale to asi jako těžko. Ha! Proběhla spoura, super, tam to nějak musíme zlikvidovat. Pohoří Orkal, to je to stejné, to jsme zlikvidovali. Kolik to vydělává ti trpezlíci? 600, to není špatné. Tady, tady to chcem, protože tady ještě máme celou tuhle část, co potřebujeme rozšiřovat, takže to je v pohodě. Tady, jak to vypadá, já si myslím, že dobré.
To máme Elvion. Elvion. Brána bílého ohně, to je tady. OK, tady to zatím ještě necháme. Hochland. Jo, a tady. Další věc. Hochland. Tady, Hochland. To zase všude kolem, už to vypadá, že máme ty věci, takže v Hochlandu to zase můžeme zrušit. A potom se musíme podívat, jestli nám to tady vydělává nějaké peníze, anebo ne. A jestli náhodou tam nechceme... Ty kráso, tady to vydělává úplně prdlajs, no, protože... Norska není úplně dobrý správce území. Jižní Sylvánie, super. Jižní Sylvánie, tady se chceme šířit, protože máme Zuvbar, celé tady tyhle z ty hory. Nahoru to ještě může jít, takže to je cajk. Knížata, tohle z toho, to je úplně zase to stejné. Knížata z východního pohraničí. Máme celé trpoše v boku, kteří podniky teď odvážně proti útok, dobře. Laurenský les, to je tady. Jo, to je tady ta obklíčená blbost, porci byli zlikvidováni. Tady toho moc neuděláme, to znamená tohle mi je k ničemu, já tady potřebuju udělat, to je další věc, co chci dělat. Se podívat, pod čím můžeme jako vy to fungovat. Tak, Černá jama. Černá jama je zase tak, jako mi přijde uprostřed. To znamená rušit rozšíření. Zátokanom. Rušit rozšíření. Tady je ještě Reich. Tady jsou kluci, ale tady velice brzo asi chcípnou. To znamená, tohle mi přestane vydělávat. To, co bere... Jo, tady. Aha. Zase, už jsme komplet, takže zrušit. Tady tohle z toho, jestli budeme chtít předělat. 450 a potenciál je na 530. Zároveň tam můžeme zvednout ty. OK, takže to zbouráme. Orlí brána. Orlí brána je tady. Tady se mi udělá... Jo. Dobré. Pobřeží. Tak, tady... Hele, takže ono se to dokáže šířit i přes vodu. No jak jsme to založili? Jak to tady vzniklo? Kdo to tady... To mi jako chcete... Že tohle se to sebere jako sousední provincie? No tím pádem... Moment. Tím pádem tady... Tím pádem tady bychom měli chtít šíření, že jo? Tady bychom měli chtít šíření. Tohle to bychom měli zrušit, protože to nám umožní se rozšířit přes ten potok tady. OK. Wow, dobré. Takže teď jsem dělal... kde jsem to byl? Ne. Pobřeží Arabie, jo, tady. Pobřeží Lyonnais. Že by to z toho ultu ano, tam nějak přeskočilo. Ještě šípky. OK, zatím to necháme být. Pobřeží Lyonnais je kde? Tady. Tady. OK, víme, že se to dokáže rozšířovat, takže tady to nechám. Pobřeží, aha, to tady necháme, uvidíme, jestli se to někam dokáže dostat. Průsmyk zubaté sekery, to je zde. Jo, tady už víme, že to nepotřebujeme mít a taky víme, že tohle se nám nebude schopné nic tady generovat, takže naprostý cajk. Severní Sylvánie, tady se ještě potřebujeme šířit, protože dolů, nahoru, ještě pár baráků. Stirland, o. Tak, Stirland. Zdejší armáda. Jako rozšířit se přes upíry asi nebude jen tak jako easy.
Ale tady to máme už pořešené. Stýlen, jakmile tam tenhle barák, tak bereme, že to je konec. Středomoří, Mosazná pevnost. To tady zabrali chlapci, ale jo, oni nejsou schopni generovat, takže si to necháme. Talsin, královská paseka, to se ještě může šířit tady dolů, tak dobré. Tady už to jako nemusí být, protože tady zase není tohle z toho, sousedí, nesousedí s ničím, takže to zbourám. Když to dostanu peněz, jen tak jako for fun, a 1800, to se bude hodit. Vysen, a tak tady máme, tohle je uprostřed, úplně totálně, brutálně uprostřed, takže tady ty baráky chce všechny zbourat. Tady ty baráky chce všechny zbourat. Tady. Hory, tady to ještě může přeskočit do těch hor a podle mě dolů. Teoreticky. No to těžko, vždycky se to tak jako blbě. No minimálně do těch hor a tady to ještě všude není, takže to tady zatím necháme. Tak, tady už stavíme baráček, super. Super, Černovod, to je, tak to je jasné, Zuvbar. Tak, tady. Tady chce zbourat tyhle baráky na prachy, protože tady prostě nejsme schopni nic jako fungovat. Takže to tady zbouráme a postavíme fialový barák na prachy. Averland. Averland, to je zase něco, co jako nesousedí už s ničím, kde nemáme barák. Tím pádem Averland. Super, 1500, to chcem, tohle to zbourat. Tak. Grznat, tady jo, to totiž všude máme, že jo. Tak. 900, jasně. Bastoň, tady záleží, kdo to zabere. Tady chceme bastoň. Wow, to ještě máme jako hodně, to ještě máme hodně na řešení, ale... OK, tady zase nepotřebujeme šíření už. Karason je tady. Tady. Může být. Může mi někdo říct, proč to dnes to ještě jako si nikdo nezabral zpátky? No, je hrozné. Šedé hory. Jasně, tady ještě potřebujeme šíření. Knížata západního pobřeží, to je tady, to je šíření. 71. 104, no jako ti ogři. Oni tady zatím toho moc nemají, já doufám, že se vzpamatujou. Tak. Tady. Jo, tohle z toho mají chaosáci, takže tohle musíme zbourat, protože tady mi to neprodukuje vůbec nic. Jasně. Tohle mají taky chaosáci, takže zbourat. Tohle zatím nemá nikdo. Ten barak tam nechám, uvidíme, kdo to zabere. A tohle taky nemá nikdo, takže to tam zatím taky necháme. Měsíční hvozdy. Hů, jo, to je tady. Vydělá 220, no jako moc to nevydělává. Ale zatím to kluci nemají moc rozšířené ty města, tak uvidíme, co tam dokážou vymyslet. No a teď samozřejmě už jsem tak jako někde, měsíční hvozdy bude dobrý tak jako mark, co máme a nemáme zvládnuté. Jo, protože to má nějakou divnou tady strukturu. Takže zatím OK. Trošku jsme to poladili, jako další plán, kromě nahanění víl a dostání se do Ultuanu a likvidování Tomb Kings, tak je reorganizace armády. Jo. Reorganizace armády a posléze jako taky reorganizace našich kultů. My to musíme dát trošku dokupy. My tam přicházíme o strašné prachy.
Tím, že ty kulty negenerujou nic a byly by schopné generovat nám aspoň 400 pade, což když vynásobíme 20 v těch barakách, což jich si myslím, že jich tam tolik tak jako klidně může být, tak máme, že o 9000. A to chceš? A dáme si, ty budeš mít takovou zbroj. Budeš takový zbroják. Tak jo, ještě potřebujeme poslední ledovku. A tím pádem, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, ne. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Ještě dva levely a budeme mít čupr spely navíc. Tak jo. No, já si potom potřebuju tady odemknout schopnosti armády. Bouře ohně a tyhle ty srandy, protože to je jako super. Ono, dobíjení many je paradička, ale ten spell dokáže dělat taky docela brutální pasek. Jo, a ještě tady musíme udělat. Tady potřebuju si zapnout šířit nákazu. Tady si potřebuju zapnout šířit nákazu, kurník. Co chce Ogri? Vojenské spojenectví, hej, proč ne? Já můžu mít vojenské spojenectví úplně s každým, s kým to půjde. Svět hodíme do války a do chaosu. Protože když my vyhlásíme... Protože my když vyhlásíme někomu tu a ztraty střední. Hele, pojďme si zabojovat. Pojďme si zabojovat, proč ne? S královstvím hrobek jsme ještě nebojovali. Oni tady sice teda mají hromadu vozů a podobné verbeže. To jako není úplně dobré. Dva hierotitány, to taky budeme zabíjet docela brutálně. Cíl, rozkaz zněl jasně, snipnout tady toho Hydrlaka. Jakmile snipneme tady tohohle chlapce, tak jako není o čem se bavit. Za Hydro zmisťování, jo, takže my to řízneme, asi tady přes ten kopec bych to tak viděl. Rozmístíme si lehce naše chlapce. Ale houby, tohle. Tak, ty jdeš do středu. Tak musíme, on má jenom 9. level, to mi řekni, že ho nezabijeme. Jako. Hero Titan má nějaké pěkně hnusné kouzla. Aha, dobré. Neštěstí nám se jenom štít. Takže to je jako v pohodě. Pozor, pozor. Cílej po nás. Musíme si dobít manu. Tak. Dejte si tady to... Ole, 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 ole. To víš, že jo. Tak, sejměte. Kouzlí. Může mi někdo říct, proč tady ten chlapec tak jako chcípá? Stáhni se trošku.
Tak, zab ho. Když se prosím tě zpamatuju, já potřebuju. Tak to si dobije štít. Kde je ten chlap? Viděl někdo, o, tady je. Musíme ho zabít. Na tenhle jsem úplně zapomněl, že bych je měl otočit. A on mi zdrhá, to není dobrý. Já jsem chtěl použít nějakou tu. Tak, tady už máme nabito. Tak. Ale ty tady, chlapci. Ty máš aspoň štít a možná nechcípneš. Dobré, teď umřel. Ha. Tak. Může mi někdo říct, proč ty vozy tady dělají to, co tady dělají? Tady jsou ještě ušaby, taky dobrý. Chce se zpamatovat? Tak, nahoď to sem, jo, ty si zapni lečící lekvár. Potřebujeme kluci vypadnout. Dobré, už aby drží, respektive doražte to. Hiero Titani. Ztráty někde něco. A neměli, bychom teoreticky bychom neměli přijít do žádný oddíl. To je hnus, co to tady děje. Tak, výborně. Tohle potřebujeme zabít. Zabte ty Hero Titány, ti už nemají morálku a rozpadaj se. Tihle za chvilku taky nebudou mít morálku. Tomb Kings. Jako jakýkoliv nemrtvý, snajpněte, ale to je v podstatě jak u nás u demonu, no. Snajpněte nám generála a demoni se rozpadnou, to je šílenost. Tak, co jsme neuhlídali? Tady ti ušaby, jak nám vkuřili dozadu, do těch, to nebylo dobrý. Hero Titan OK, jinak ty killy nebyly vůbec jako to. Něco malo u rytířů nám vychcípalo. Ale tež to nebylo žádné takové jako brutální. Už se nám to vrátilo, tak já nevím, proč jsme předtím nedostali bonus. Zajímavé. Že by to bylo jenom za polní bitvy a ne za dobývání měst? Taky možnost. Taky možnost. No. Mousilon, ty chceš co? Dohoda na točení, promiň, já s tobou nemůžu mít dohody. Spousta tady lidí má... Tak, hůlka, zničení frakce, nice. Otevřít brány, to jsem asi úplně nepotřeboval. Klučej díře založen, mě vždycky potěší, jak se tady ten klučej díře založí. Tak, brana jednorožce. Tady bychom potřebovali to na šíření kultu. Takže uděláme šíření kultu, uděláme tohle, nepotřebujeme prachy. Tak, a tady opatrně, protože tady se bude šířit kult, ale... No, co je to, Zavastra? Oh yeah, Zavastra, pojď do toho. Kolik myslíš tady schopný vydělávat 200 večky na prvním levelu? Jen tak dál, jen tak dál. A zpět. Tak, super. Dva kulty, to není špatné, 35 tisíc, to taky není špatné, teď budeme moct něco postavit. Ale, jako první. Jako první, doly v dračím rohu. Založit symbiotický kluč hejdíře.
Tak, já potřebuju tohle, potřebuju šíření a potřebuju tohle. Výborně, vy dokážete se sem naportit? Já doufám, že příští kolo to tady dokážeš sejmout. Teoreticky bys mohl, doufám, že se tam nezaseknu. To už se taky stalo v historii. Tak, tady máme docela... Jo, krásně jsme se dolečili, zproti tomu. No a já chci bleskový úder, 100%, svítky osudu nepotřebuju, jak jsem si myslel, že jo, nakladem udržování, ale spíš legie šílenství a chceme mít možnost doplňovat ztráty. Tak, chlapec jedna šikovná, pojede šířit nákazu a tady chlapec, který už je brutální magič, protože sloužil u naší hlavní armády, tak si nahodí útok na posadku, protože proč ne? 32 tisíc, tak jo, chtěl jsem tady něco. Vynutit mír, převést sídlo. Převést sídlo. Tady. A dejte to s kavenům, chlapci. Ne. Klan Skrid. Ne. Klan Molder. Wow, 8 tisíc, jo? Tak, super. Bude to teď něco vydělávat? No já doufám, že jo. Já doufám, že jo. Takže tady, tady víme, že se nechceme šířit, to znamená, že jo, nákaza. Aspoň nějaká. Když už jsme tady, tak tady utratíme ty prachy. Tak, tak, tak. Jo, počkej, ha. To možná budeme muset předělat, ale pokud... To vydělá úplně šílený, šíleně huby, já ne peníze. Dobré, já to předělám, tam jako, ne, já chci tam, já chci víc peněz. 18 tisíc. Za tyhle prachy tady nemusím teďko nic verbovat, nemůžu, takže nepotřebuji teď nic verbovat. Výborně, takže jdeme. Les. Arlenský les. To už to vypadá, že to máme všude? Jo. Takže v Arlenském lese, nevím, proč jsem to nezrušil. Mně to přišlo, že... Dobře, tady to ještě nemám, aha. Tady už jsem to nestavěl, takže tady to musím nechat, abych zabral tu pevnost ještě. OK, to postavíme, to není, není problém, ale zase to jako nebudeme přehánět a jdeme dál. Palác vodopadem. Wow, jo počkej, on začal divoký hon, takže vlastně teď tady ze všeho zautočit tady tyhle z tí chrapouní, OK. On to rozseká Klanangrund, on to, respektive rozseká to asi úplně všecky. Ty kráso. Se mi nelíbí, že by, to, že by se to mělo nějak jako, bychom asi teoreticky měli zastavit. Bychom asi teoreticky měli zastavit. Mám takové podezření, že jo? Brána Gryfů. Tady teda hodíme šíření. A to tady to je... Já to tady budu muset dobít ty brány, protože to se nedá. Kaleador. Jo, tady víme, že to nechcem, takže můžeme postavit tyhle baráčky. Tam, kde budou tyhle baráčky, tak už vím, že jako nechci, že jo. A nebo bychom z toho udělali vojenskou provincii, ale to spíš někdo, kdo má zase víc, když se nám vlezou všechny města, kurník. Dělat vojenské provincie ve dvojměstech je takové jako nešikovné docela. Tak, jo, a tady víme, že teda jsme na pobřeží a že teoreticky bychom se mohli moc šířit i přes ty vody, nějak. Tím pádem to tady zkusit, jako vrátíme zpátky, že jo? Proč, proč ne? OK, pohoří Orkal, tady toto. A teď jsme se dostali až do pohoří Orkal. Tak, teď chceme co?
Jo, bouří ohně, tady tohle, stoprocentně. Ono zvučí pouzlům, tady máme dobré věci. Tady máme dobré věci, takže půjdeme do těchhle z těch stran. Potom potřebujeme navr... A já možná budu muset zlikvidovat ty elfy. Teď mě mrzí, že jsem tam netáhl víc armat. Teď mě regulérně mrzí, že jsem tam netáhl víc armat. No, uvidíme. Clan Wars. Vojenské spojenectví, pojď do toho, proč ne? Mám krysaky rád. Já mám krysáky rád. Silvány je silnější jak já. Chtěl by to další armádu, jakmile budeme vydělat 20 000, jdeme do dalšího vojska. Ničení frakce, kůl rozkoší, obřad vykonat, získáváš novou podobu. Válečný praporec. Tak, 18 000. No, teď já potřebuju tady. Tři. Mám dva místa na verbování, to znamená. Zruším tohle. Šest pěchoty, jo, mě se líbí. Halapartny budeme potřebovat, to je na monstra, to drží lineu, ať mě můžeme v klidu kastit. Tak, super, 13 000, co s tím? S tím, jo, zase jsem to neudělal, moment. Šířit nákazů. Na to mám tady chlapce. Tak, kolik to tady roste? 25, no! Výborně. Takže, 25. Teď záleží, jak dlouho, počkej, jak dlouho to platí? 5 tahů, to bychom možná mohli dát to, co potřebujeme. A tím bychom splnili velký plán v... ne. Ve velké Kataji. Jo. Všechna vojska dostanou 10% k léčení, super. Vunkarsteinova čepel. Čočka iluminátů. Kůrňa. Ohnivá koule. A to zase tak jako nepotřebuju. Patnáct pozemních bitev v oblasti Velké Kata... No jako super. Já bych tam teoreticky si mohl udělat armádu, ale... Nechci válčit s klanem Ashin, to bychom potřebovali, aby se tam dostali nějací nájezdníci a já je postupně začal řezat. To by mohlo fungovat docela pěkně. Kaleador, tady můžeme dát stavět úplně v klidu. Tak. Pohraničí. Může být. No. Dobré. Co s tím Orionem jako? Já mám také podezření, že jde po mně normálně. A já budu se zastavit. To se tady nedá. To tady jako... No to tady sebere. Nejhorší je, že ty města potom jsou úplně o ničom. Když tam jsou elfové, oni to nerozvíjejí. Já potřeba, aby to zabral skavení nebo někdo. Trpasíci úplně v klidu, ale koukám, že si sebrali zpátky les. Já, proč já musím znovu likvidovat ten les? Naštěstí už tam nebudu mít ztráty. Takže nám jenom stačí zřezat tady tu jejich armádu. Rayclan se furt drží, což je překvapivé, jako docela. Rayclan se furt drží. Všechno ostatní je hodně už posekané, no. Aha. Bílý vrchol, no super. Super, hned tady nahoď všechny věci, co potřebujeme. Karagizor, skáčeme zleva zprava. Tak, super, 10 000, teď. Ty ještě jedno kolo musíš jakoby fungovat. Tak co ten chlap bude dělat?
Nakaza zinče plus 25%, takže teďko tady budeme mít brutální bonusy. A musíme tady to doverbovat. Tak, co tady s tímhle? Hele, armáda. Wow. To je, co tohle stoje, to jsou samý hadi. Statečná porážka. No, tak pojď. No tak pojď, chlapče. Masakr, já je potřebuji dostat do nějakého checkpointu. Úplně úzkého. No. Jako nelíbí se mi to, protože... Ale zase musíme mít sniper. Ale to je, to je přímo setra. Dobře. Setra, jak jsou na tom s těma střelcem? Oni tady nemají žádné střelce, ok, takže v podstatě my můžeme jako být úplně naprosto totálně bez trestí. Tu můžeme být naprosto totálně bez trestí. A sejmout setru. A ohnivá koule, dobré, netrefil nic. Musím tady prsknout tu ohnivou kouli, protože se traje náchylný tady na tyhle věci. A počkej, tak oni mají střelce, oni se plížili. Bacha. Doufám, že to zabíjí. Doufám, že to zabíjí, i když jako se nic neděje úplně. Stáhni se. Tak, potřebujeme to tady nadspat a zacpat. Sejměte toho setru. Ten se tram je štve, jak on se nedá zabít. Ale jo, to půjde. Zab ho! Tak, naběhni sem. Vy to tady hlídejte, protože pořád se nás snaží obět. Ale tady to vypadně, tady to skoro vychcípalo. Tak umří. By měli mít zranitelnost na oheň. Tak, tam to potřebujeme dostat. Setra je down, výborně. Tak, cipni.
Teď tady, na téhle straně nemáme manu, proč nemáme manu? Výborně, jděte po nich. Mana. Tak, tady to nahoďte na ty hady, protože to musíme zabít. Naběhni tam. Doufám, že mi nic nechciplo, a zatím se držíme, dobrý je to. Tak, tady to umírá. Můžeme další? Nemůžeme, ok, nevadí. Tak, tady to není dobrý, to jako vy, chcípám já, nebo chcípáte vy? Dobré, chcípají oni, naštěstí. Tak, super. Naběhněte na ty ušaby. Ti chcípají taky. No, geniální. Je to tam. Setra down. Ukončit bitvu. Straty. Relativně OK. Hlavně se nám podařilo zamezit, aby chcípli tady tito. Snipli setru, což bylo nejdůležitější. Počkej, to nebyl setra. Aha, to nebyl setra. To byl 35. level nalevlený král Esfír. Jasně, takže to... OK, takže setra tady ještě někde běhá. A jestli tohle to byla 35, tak nechci vidět, s čem tady jako běhá setra. Potřebujeme na to. To potřebujeme nabrat. Velení proti králům hrabe, to se nám hodí. Praporec, tak. Tak, srovnat se zemí. Tak, jo, další. Já potřebuji, abyste to pozabírali si, kluci. Já nemám dobývací žádnou zbraň, to není dobrý. Takže počkej, tady si nahoď vicík. Ne, konečná transmutace, to je nejlepší kouzlo ve hře. Nezabíjí to vlastní jednotky, dobře se toto, dává to nemíš jako blázen. Paradička, jo, já teďko dostanu ten, ale. Já teďko se obávám. Dobíjení magie. Jo, tohle jsem chtěl. A to sice vždycky vyto. Podle mě on teďko hodí na patasnou, nebo on se přeto, ne? On se bude předělávat. Tady. Ne, zpět. A on se bude předělávat na to. On se bude předělávat na toho... No, na toho letajícího Previta. Tak, super, teďko, skončil jsem tady. To znamená, já to tady můžu vylepšit. Tak, super. Tak, zprava. Zleva. Jo, tam to zase nefunguje, takže to musíme udělat takhle. Dobře, Ostenmark. Tak, tady. Ostenmark. Jo, tady to chceme, takže tady potřebujeme šíření. Šíření. Už by si to mohl někdo zabrat, jako, ale... by si to mohl někdo zabrat, protože proč, co tady ti upíři dělají, že tady kempujou plně prostě zbytečně, no nic, nebudeme se rozčilovat, 20 000, takže příští kolo verbujeme armádu. Příští kolo verbujeme armádu, no super, no to není dobrý. Friendly.
Nebudu se přidávat do války, teď máme jiný problém. Máme, Orion se vrátil. Elfové prostě naběhli a začali to tady drtit. Ty kráso! Mrkejte na to jako. To je mazec. Hele, další armada. Jo. Monteras. Výborně. No už se tam blížíme. Už se tam blížíme. Tohle to je... pohoří Irena. Ne, to ještě není hraniční se Skavenmorem, podle mě. Vidíš. Prokleté močály, možná jo. Tak, tohle. Zprava, zleva. Když už jsme tady, tak to tady na to našvíháme zpátky. Jo, ty prachy, ha, macha. Založit kult, ty kráso. Mrkejte nám to, co se tady na nás valí. Ale to my rozsekáme, tak vidí. Máme full armádu. Nahradili jsme jednotky elitama. Těsné vítězství, ha. Já ti dám. 4000 z toho jsou. Tak, potřebujeme prachy. Takže tady to jdeme prostě dorazit. Hej. Jak zabránit frakci, aby začala zdrhat? Wow, tady vás je nějak hodně, ne? A sakra. Počkej, proč? No, výborně. No, teď jsem to naverboval, takže teď jako smula. To jsou jenom střelci. Nebo jenom. Jenom střelci. Jdeme na to. Já nemám rád elfy. My máme naštěstí a předsunuté postavení, takže tam prostě na ně naběhneme co nejrychlejc. Takže tam na ně zkusíme naběhnout co nejrychlejc a prostě to rozsekat. Já jsem si mohl dát ty talenty poslední. Písaři by měli level. Blbost. To nevadí, to zvládnem. No, my to tady potřebujeme prostě vyhladit. Zahájit rozmístěvání. Tak, víme přesně, kde jsou. Tak, a potřebuji dva tady poslat sem, protože tady jsou ti velcí prvití. Tak. Já bych to nejradši jako tady neposílal. To potřebuju, co může, tak prostě musí naletit na ty střelce, jinak jsme jako v háji, jo. Co může, tak musí prostě naběhnout na ty previty, začít to tam likvidovat. Ty jo, jak se to tady přepíná? Jako to se náhodně losuje vždycky? Tak vypadá, že jo? A počka, a sakra, flamery, a to není dobré. To není dobré, takže ty naběhni sem, ty zkus se tam dostat, tak jdeme kouzlit. Souhvězdí draka. OK.
Tak, hoď to sem. Hoď to sem. Sakra, vedle. OK. Souhvězdí draka není špatné. Dobré. Jo, počkej, tady jsou ještě střelci tady, to není dobře. To není dobře. Prvě ti můžou chodit v tom, ne? Já jsem si říkal, že má nějakou jako víc těch střelců 100%, že to je blbost. Mě to tady vychcípá. Mě to tady vychcípá jenom proto, že ty střelce nemám jak dohnat. Wow, ono se to... Lupič duší. Dobré, umřel mi ten. Ne, neumřel ještě. Hypogryf ještě žije, dobré. Ale umřeli mi jedni ti... Á, umřeli mi jedni najti, to není dobré. To není dobré. Hoď to tam. Tady házej úplně všecko, co můžeš. Kurňa, on mi fakt cípnu. Já si musím zapnout proměnu. Protože já v tom mám aspoň nějakou odolnost. Fuh, dobré. Já mi zapnu štít znova. Zatracení střelci. Ti mi umřeli, taky dobrý. Já jsem tady zapomněl vyvolávat, taky dobrý. Tak, vypadni, napadni, zapadni. Zdrhá mi velitel, to není dobře.
No nic. Je rozstřílej. Že nemám jak se to blbě dohání. Crkne. Jsou zmetci. Jo, ta bys tam může umřít, jako zdrhat, jo? Hej, oni to přežili ti stromací? Neříkej mi, že to tady nezabiješ. No, asi ne, protože... Jsem nezjistil, jak se používat tohle, jo. Oh, on tady furt jako ještě jezdí na tom koni, ten blbec. Dobře, nevadí. Hele, žijem, dobré, teď se nám tady do toho. Zap to. Nejlepší, jak já to tady doháním, že? Tak, zkus se stáhnout, ty máš aspoň nějaký ten. Nějakou manu. Ty manu nemáš. Ale bombarduj to. Hej, on zdrhnul? To je zmetek. Rangeři. Jakože pocuchali jsme pěkně, no, ale... Bylo to na nás moc. Ten neměl zdrhnout. Kdyby nezdrhl jim ten hero, tak si myslím, že to rozbijem. A ti písaři jsou funny, jako jak se mi ty mění ty kouzla, akorát pokud ty bláho musíme rozbít jak dukla. No nic, hele, hoši. Zraněn. Tak. Tak jo, ty se vrátíš zpátky, tady. A jdeme stavět. Tohle trvá už 6 tahů. Ach, to nemůžu, protože by to trvalo moc dlouho. Urozený k čarodě chaosu, doba... Doba dobíjení pro všechna kouzla. Můžem si naverbovat čaroděj chaosu, to není problém. Tak tohle. Tak to jdeme verbovat, takže. Jo, to je ten jeden, to 2000 damage. Ale tak to naverbujeme tohle. Naverbujeme si 2. Naverbujeme si 4 tyhle. Naverbujeme si 2 tyto. A 2 tyto. No. Tak jo. Pro dnešek všechno. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.